O tom, že knihovna je nepostradatelnou institucí, nepochybuje žádný čtenář. O tom, že by knihovnu mohl postrádat, protože je to položka v rozpočtu, který potřebuje seškrtat, zauvažuje čas od času každý zřizovatel. Jak se daňovým poplatníkům vyplácí investice do instituce a veřejných služeb, které z podstaty negenerují žádný ekonomický zisk? Odpověď na tuto otázku jsme hledali v rámci tříletého projektu Městské knihovny v Praze – Univerzity Pardubice Fakulty ekonomicko-správní a Univerzity Matěja Bela v Bánské Bystrici Ekonomické fakulty. Projekt byl spolufinancován Městskou knihovnou v Praze a Ministerstvem kultury České republiky v rámci dotačního programu Veřejné informační služby knihoven. Vyplatí se knihovna? Knihovny poskytující veřejné knihovnické a informační služby jsou financovány z veřejných rozpočtů. V současnosti nejsou dostatečně zhodnoceny ekonomické a společenské přínosy činnosti knihoven z hlediska návratnosti investic z veřejných prostředků. Cílem je měřit produktivitu, respektive efektivitu různých služeb poskytovaných za úplatu i bezplatně, a poskytnout knihovnám i jejich provozovatelům nástroje pro měření výkonu a činnosti knihoven. Co to přesně znamená? Musíme přesvědčivě doložit, že naše činnost není polikáním veřejných zdrojů, ale investicí. Regulérní výnosnou investicí, do které daňoví poplatníci vkládají své těžce vydělané peníze, aby se tyto přetavily ve společenské blaho o hodnotě jasně převyšující společenské náklady. Totiž investicí, která se vyplatí. Když budeme veřejnosti říkat, knihovna se vyplatí, dostaneme dříve nebo později otázku, a jak moc se vyplatí. Každý manažer musí na takovou otázku umět svým akcionářům odpovědět. A jsme přesvědčeni, že také ředitel či ředitelka knihovny musí umět na takovou otázku odpovědět svým akcionářům, tedy daňovým poplatníkům, městu, veřejnosti. Změřením své vlastní efektivity to ale celé teprve začíná. Své zkušenosti a znalosti chceme nabídnout dalším. A naučit je to, k čemu jsme se klopotně dobrali. V seminářích a dílnách šťastné číslo pro knihovnu Předáváme naše know-how jiným knihovnám, aby si i oni mohli vypočítat ROI, své šťastné číslo, a z peněz daňového poplatníka nebyl zbytečně utracen už ani halíř.